vrací se, sedí u ohně, kouká se do ohně, přemítá se, hýží toho, že tam není žádný bordel, města, hluku, jako... To je úžasné. Hudby, zvuk, no, to prostě jenom... Prostě... Jelikož jsou slepený koncový zaváděcí pásy k sobě, takže tam bude 24. Rytmus to pravý je a pravý je, není tak primitivní, že jo, jako Dobře, tak jsou tam nepravidelné rytmy. Prostě je to dobře udělané. Se zeptám jako blbě, ale jako k těmhle třeba filmu originálním, jako byla k tomu nějaký zvuk? K té lišce, protože to je starý, ten je němej, ale jako pantomu už jsou zvuky. No, to by se zase kluci nezahráli. A ten třetí, ten je mluvený, jako víš, jako já, ten třetí je už mluvený, už je mluvený, rusky. No, ale jsme to dali tak, je takový. Koukali ti česky, tak se ukázali. Lidé jsou citliví, to je pravda. Jsou citliví, lidé jsou... Já teda hraju teda. Přecitlivělí. Tak já hraju teda. Ale já. Někdy... Já vám zahraju tu písničku. Krysy jdou kanál. Krysy mají hlad. Nedám jim kus chleba. Já nemám krysy. Já myslím, že k tomu prostě není co dodat. Stačilo.
zničil. Nego. To je jenom, to je sranda, Nego. Střelím teďka je. Jsem to někde střík, nebo střík, jsem střík. A ne na stromy, ne na mladej stromy, jinak tam kolik. To právě. Jo, určitě. Ne, to tady je nádherné. Co minule jsem jel, tady se může vyčurat a říkám, že jo, a šel přímo na malej stromy, prostě ještě, jako to je jako blázinci. Karenin prostě prostor pro umělce. Nejlepší to může dneska postoupit. Karenin není prostě žádný prostor pro umělce. Všichni si vycak nějaký. Tady prostě není prostor pro umělecký jako výraz. Thank you.
Může to zarazit. Já už si to nechci poslouchat. Jako nic plní tomu, jako dostat se prostor a... Nemlátě po hlavě, že musíš. Ale ty si zvolíš tu cestu a chceš, nechceš. Tak ti neříká, vole, Facebook, vole, teďka budeš koukat na Facebook, ani tak to není. Ne, ty se rozhodneš. Ty nemusíš, vole, samozřejmě, že nemusíš. Můžeš? Chceš, nechceš. Můžu dostat, jako,
5 minut nějakého prostoru. Můžu dostat 3 minuty. Thank you.